ごいな。神君が Ez je to dít zrovna. A my jde jak lepší rovinky, když jsou pro kajíky. Rádi, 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 rádi. Rádi, rádi, rádi. Po mně zrovna. Ale pro zrovna. Jinak jsou zrovna, obce chlám, da. Odchy mě. Odchy? Odchy celé. Odchy, jinak jsou zrovna. Kámo, to je rýlí, a jde ne. Thank you.